Nazdar, nazdar. Hlásím se vám z Brna a tohle bude krátká bitva. Účelem tohoto replaye je jenom jedna věc a tím spolupráce dvou Cromwellů, tak jak si myslím, že by to mělo vypadat v bitvách, jak to bohužel nevypadá, ale toto se prostě musel nahrát, že to bylo úžasný. Takže to, co si posuneme, to není nějak zajímavý. A ještě zrychlíme. Tak, tady trochu nejistoty, protože člověk nikdy neví, co se tam může objevit, nebo co tam už může být. Takže opatrnosti není nikdy na zbyt. V tuto chvíli teda jsem moc nevěděl, co dělat, kam přesně jet, jak to hrát. Tak jsem se snažil jakoby něco spotnout. Vyčkávat. Cromwell není zrovna pancíř, nemá zrovna pancíř, takže přitěk. A, už je to tady. Jo, teď přichází ta spolupráce dvou Cromwellů. Auto M a prostě nazdar, jedem. Peek and boom. Výměna. Zacování, výstřel. A jede se. Prostě úžasně, toto se mně martě líbilo. A jedeme znova. Bohužel zink, ale nevadí. Cromwell ho dodělá. No prostě neskutečná spolupráce v tomhle tom. Když člověk nemusí mít kdo ví jaký státy, tak prostě je vidět, že aspoň u toho umí přemýšlet. A tenhle ten vážně teda přemýšlel, protože to je vidět. Že nestál tam jak blbec a nenechal se zbytečně hitovat. Když prostě jako vykoukal za na to dostal, tak jako s ním nic neudělal. Tak teď jsem tomu dostat já, že ty rány. A tady máme další oběť. No, trochu jsem zariskoval, ale nakonec se to vyplatilo. A je to tady znovu, a jedeme, bohužel pásy, ale nevadí. Se nakonec to ukázalo, že to bylo jedině dobře. No a opět, dorážíme. No a ty tady je prostě ta easy osmička. A o ty jsem se nechal zbytečně hitovat, no, bohužel. Jo, tady už si myslím, že to bude moc pomalu. Zrychlit trochu. Tady to bude takový trochu problematický. Cromwell tam dobře najel, jenže prostě ta Easy osmička to taky hraje dobře a dává mi. Hodně mi dává. A náš Earl to taky nechává hitovat, no. Bohužel. On rychle otáčí věže a já už jsem nestíhal jakoby najet. Ale teď už to bylo doražený. No a tady už prostě dorazíme 85 a bude konečná, no. No, ještě vlastně západ, to jsem zapomněl. Bohužel teď se tady objeví nepřátelská 85 km, to už se nemám kam schovat a bohužel mě dorazí. Tady už to možná i vypnu, protože to jsme se nakonec prohráli, což je mi celkem jedno, ale chtěl jsem hlavně ukázat tu spolupráci s tím vyjetím a vystřelením, jak by to mělo vypadat, takže já se s vámi loučím a zase někdy nazdár.